Rádio Republika. Informace, které se nikde jinde nedozvíte. Zprávy z domova. Po úspěšné misi Jaromíra Jágra do Číny pro něj připravuje prezident Zeman další vyznamenání a jeho rodné město Kladno povýší na přístav. Prezident Putin už chystá ponorky. Ze světa. Hloubkové vrty na Kypru objevily masivní ložiska ropy a zemního plynu. Trumpova administrativa vydala prohlášení, na Kypru je ohrožena demokracie. Již brzy. Rádio Republika připravuje kurz vyslovování slova know-how s Andrejem Babišem. Je to moje know-how. Někde musí být rád. Chcete mě? A dnes tu máme Navrátilce, Mařku. Je to sterilní čubička s lehkou stařeckou demencí. Asi je přešlechtěná. Má svůj vlastní smysl pro spravedlnost. Je to typický vodící pes. Pokud jí chcete... Ze světa. V Japonsku se ujal vlády nový císař Naruhito, čímž začala nová éra krásná harmonie. Premiér Babiš zahájil éru justiční kakofonie. Vážení posluchači, vítám vás u dalšího pokračování diskuzního pořadu Rádia Republika Do hloubky. Vítám zde dva experty, Ondru a Honzu. Dobrý den, pánové. Dobrý den. Dobrý den. Pánové, dnešní téma je na bílední investiční plán premiéra Babiše a jeho fond, jeho investiční plán do roku 2030. Co na to expert Honza? Podívejte se, já si myslím, že pan premiér skvěle plejelen. Dobře, tak a expert Ondra na to říká? Tak podívejte se, bylo, nebylo za 9 horami, 9 řekami, 9 lesy? Já rozumím, ano, ale já jsem se ptal na ten investiční fond, který ano, já vám rozumím, já jenom bych rád upozornil, že těch hor bylo 9, ale teď už je jich 12, jo, podle tohohle grafu, který tady vidíte, je jich prostě 12. No tak možná jich je teďko 12, každopádně na tom paloučku žila Maruška, pánu, která ale... šla pro jahody a potkala Palečka. Ale vy pro tu Marušku nemáte podklad grafu. No jo, ale Maruška byla v Perníkový chalupce a tam se pečou úplně jiný koláče, grafy a statistiky, než máte vy. To si možná vy nemáte razítko ministerstva. To máte úplně jiné koláče, než mám já koláče, prosím vás, pane kolego. To byl pořád do hloubky pro tento týden. Já se s váma loučím, nashledanou za týden. Z domova. Premiér Babiš nařídil svým ministrům mediální klid. Bobříka mlčení získává pro tento týden ministr zdravotnictví Adam Vojtěch se svou tezí Ticho léčí. Z domova. Konec zoufalých, populistických, protiislámských kampaní. Po trapných pokusech vyvolat strach ve voličích pana Okamury se do toho teď opřel David Rath, který prozřel a uznal, že si přeci jen musí jít sednout. Rath by si rád svůj trest odseděl v Evropském parlamentu. Jeho kampaň je inteligentní, laskavá a vkusná a hlavně otevřená všem lidem dobré vůle. Nebojí se dokonce ani natočit předvolební spot se ženou celou zahalenou v burce po svém boku. Souvislostech. Severní Korea snižuje příděl potravin na 300 gramů na osobu a den. Premiér Babiš řeší dvojí kvalitu potravin prodávaných v českých supermarketech. Aktuálně. Poslední díl Otázek Václava Moravce nápadně připomínal vysílání Rádia Republika. Naše redakce zvažuje právní kroky. Od mikrofonu se loučí členové Divadla Republika. No, výborně. Bylo čistě, protože to nebyla Bačíková, že? A teď si ještě představ, jak to bude krásné, až přijdou ti lidi 13. a 17. května do Otopěnka. Na divadlo. Ano, 13. je Republiková středisková. A 17. 2084. No, a obě dvě představení jsou strašný komedie, jako pecky. Hele, no. Fakt, přijďte, bude to dobrý. Hele, my myslíš, že toho Babiše napadne udělat nám tady taky potravinový přístup? Jako příděl? No, ale nebo je to 300 gramů. Nebude. Hm. Rádio Republika. Informace, které se nikde jinde nedovíte.